Rally Pačejov se pomalu rozjíždí. Jezdci mají za sebou dvě rychlostní zkoušky a jsou plní pocitu. Honzo, dvě ze dvou. Co dál? No, teď zkusíme změnit nastavení. Nebyl jsem s ním úplně spokojený. Rád bych pokračoval v tomhle tempu a naopak si myslím, že se místama dá ještě vylepšit, nebo rád bych ho vylepšil, zkusil bych to. A je to klidná jízda, nebo je to na nějaký hraně rizika? Ne, na první rychlostce jsem byl spíš trošku nervózní a první půlku rychlostky nám to klouzalo, jak jsem vymýšlel, jako jestli je to nastavením nebo gumama nebo čím, takže to byla spíš taková jako jízda, sice plynulá, ale opatrnější. Tady ty Čečelovice, to je prostě nádherná rychlostka, tak jsme se snažili přidat na spoustě místech, už to bylo jakoby hodně správně, ale ještě tam nějaký rezervičky byly, aspoň teda na několika místech, tak uvidíme v druhém průjezdu, jestli se nám je povede najít. Tomáš, je zatím velmi svižný úvod na Rally Pačejov, první rychlostní zkouška, dělený první čas, jak se ti líbí ve Fábii? Tak popravdě řečeno, já jsem se ani nedíval, jak jsme jeli, ale líbilo se mi to, ale musím najet víc kilometrů na pědelkách, protože je to malinko odlišné, když jsem na tom nejel, tak zvykám si a možná ty časy budou trochu kolísat, protože budeme zkoušet různé směsi proti sobě, aby jsme viděli na barunku, získali co nejvíc poznatků, takže na testování to dej super, ale musíme to maximálně využít a nehonit časy. Jedeš tady v týmu Raimunda Baumschlangera, je to téměř tovární tým, jak se tady cítíš, jak je tady zázemí? Tak musím říct, že vlastně poslední tři týdny už jsem s nimi v kontaktu docela často a jsou to profesionálové a hlavně je tam super poradenský servis ze strany Raimunda, protože má zájem na tom, aby prostě to auto bylo rychlé a nachystá to auto rychle, aby bylo a myslím si, že tak to nějak by to mělo vypadat. No. V týmu je taky dost českých mechaniků, je to pro tebe nějaká výhoda? Je, ale teď na to vlastně na Pačejov přijel jenom jeden, ale na Barunku si myslím, že jich bude víc. Ale určitě, já oni dobře rozumí anglicky, takže když se bavím s technikem nebo s Raimundem, tak oni tomu rozumí, takže tady žádná jazyková bariéra fakt není. A od Raimunda samotného dostaneš třeba nějaký rady, spolupráce s tebou i na té úrovni? Jo, úplně jsem byl překvapený a musím mu moc poděkovat, protože říkal jsem mu, jak já to mám z rally, že prostě nejsem kovaný rallyový jezdec, ale že potřebuju prostě poradit, co můžu a on opravdu se snaží, on všechny detaily má prostě sepsané a co může to poradit, takže obrovské díky mu a snad se to podaří hlavně na Barunce za nějaký pěkný výsledek. Romane, zatím třetí místo, jde to zrychlit? Jo, já jsem, jak jsem říkal ráno, já jsem zkoušel měkší kola 7B, který by měli jako, je to nějaká nová směs, která má větší výdrž, ale na ty úzké cesty tady si myslím, že to nebylo úplně dobrý, takže teď dáme pětky tvrdý a myslím, že zrychlíme o něco. Která rychlostní zkouška vyhovovala víc, ta delší technická nebo ta úvodní? No tak ta úvodní je poměrně jednoduchá, si myslím, že tam i ty rozdíly jsou tam malý, takže určitě těžší ta druhá, ona je i hezká velice. I když letos je to docela zarostlé tou trávou a vším, tak není to jednoduchý úplně. Jakou dá práci sehnat takovýhle krásný hostesky na závody? Oni chodí sami. Ne, tak samozřejmě jsem rád, že tady holky máme, ať ten tým vypadá trošku. Martine, jaký byl rozping první dvě rychlostní zkoušky za váma? Budeme muset něco udělat s autem, budeme pravděpodobně přitrzovat podvozek, nějak se nám to kymácí a celá ta jízda je neklidná, necítím se dobře. Ta technická vložka to odhalila, ty malé drobné nedostatky, takže teď budeme trošku ladit podvozek. Honzo, jak hodnotíš úvod první dvě rychlostní zkoušky za tebou? No, tak jako pocitově jedeme hodně rychle, ale jako na časech je samozřejmě to znát, že jsme od Šumavy nejeli. Vlastně i když se na té dvojce jsou protikatovací zábrany betonový, takže to samozřejmě trošku je znát, ale třeba oproti loňskému roku jsme se o 8 oproti Fiestě zhoršili, takže je to asi jako znát, že prostě člověk je trošku vyčichlej. No. A ta rychlostní zkouška je úplně stejná, jako byla loni? Já bych řekl, že je úplně stejná, akorát prostě ty zábrany nejsou gumy, ale jsou betony. Ale prostě mně se to zdá rychlý, ale prostě asi ten úplný těch 100% to není prostě. Takže přidáte? No tak ono, asi to půjde samo těma kilometrama, každýma kilometrama asi se budeme jako lepšit a lepšit, ale jako jsem spokojený prostě v pohodě.